Kamzo. Připravujeme se na dnešní výlet. Já se nemám. Dneska půjdeme kam, Jakube? Do pivnice! Tak Kuba nám neodpoví. Máš jako kam, že to půjdeme? Do pivnice! Ano, ta nejmenší člen přesně ví, kam půjdeme. Do pivnice! Maminka se nám schovává. Musíme ji chytit na telefon. Přípravy, vrcholí. Já nemám gatě. To není vidět, kdybys to neřekla, tak to neví celý svět. Přihlásíme se zase z cesty. Tak jsme se vyloupli z pokoje a vyrážíme z hospody do pivnice. Budeme se hlásit opět ze zajímavých míst. Čeká nás asi 8 km tam a zpět po nenáročném terénu. Cílem bude opět chata Polanka. Tak. Z chaty vyrážíme po červené značce. Cesta je trošku blátivá, ale to nám nevadí. My jsme přeci zkušení turisté. Přírodní rezervace Novohradky a Krounky je bohatá na skály a zde je důkaz. A skalní útvarů dneska uvidíme určitě ještě vícero. Tady slyšíte a vidíte Novohradku. Je to úžasné. Po cestě míjíme Dolanský mlýn. Nádherné stavení. Tak dorazili jsme na rozcestí v Dolanech. Nyní odbočíme z červené na žlutou a půjdeme směr pivnice. Vidíme, že to je 1 km po žluté značce. Někteří ze skupiny to berou poklusem. Nadšení jsou plní. A jdem dál, makáme. A John Rambo. Vítej, Johne, jak bylo v Vietnamu? Zadní voj našeho konvoje. Směle dál. Do pivnic. Pivnice máme rádi. Po vstupu do Rokle nás čeká písečná pláž. Kdo by to čekal? Je tu trošku zimča. Někteří už se přioblekli, ale píseček. Krása. Prý z toho někoho bolí nohy, nevím, kdo to bude.
Zde už je cesta o hodně zajímavější. Rokly lemují skály. Je hlubší a hlubší. Přes cestu spalané stromy. Zaspěj na kameru, pojď. No pojďte, pojďte. Tady už je to jak v Kolorédu. Sluníčko nám svítí pěkně do očí, ale blížíme se asi k nejzajímavější části Rokle. Chodníkem, kterým kráčíme, předpokládám, že běžně teče voda, ale dneska není po potoku ani památky. A zde skály. Které rokly lemují. Nádhera. Stezka pro odvážné pokračuje dál. Tak vstoupili jsme do druhé větve kaňonu po malém žvříkovém dobrodružství a jdeme se podívat, jak to vypadá i tady. Zde místní skální obyvatelé Homo erectus nebo Homo habilis. Rokle pokračuje dál, ale stává se pomaličku mělčí a mělčí, takže uvidíme, jak daleko se dostaneme. Ale máme naplánováno, že se vrátíme kousek zpátky a vylezeme zpět na žlutou. Budeme pokračovat směr z deras. Prostě člověk nemyslí. Takhle tvoří příroda.
přírodní památku Pivnice máme za sebou. A nyní pokračujeme dále po žluté. Směr Bec Zderas. Šoupli jsme si malou zkratku ke křížku na Polance, čili vyhnuli jsme se obci Zderas. Přeletěli pole, samozřejmě jsme nepodupali, aby nás náhodou předseda místního JZD nenaháněl na koni. A vyrazíme po cyklostezce směr chata Polanka. Cestička k domovu známě se vine, hezčí je krásnější než všechny jiné. A podle některých prý žijeme v simulaci. Ovšem nevím v simulaci čeho. Levitující list. Nikdo neviděl list uchycený na pavučině. My ho také nevidíme. A star simulant. A jdeme dál. Chybí nám asi kilometr do konce. Sešli jsme trochu z cesty, abychom se podívali na jeden skalní útvar, který jsme viděli včera při odpolední, respektive večerní procházce. Tento útvar se jmenuje Zajíc. Teď nás ovšem čeká trošku sestup, takže točit budu až na místě. No a jsme zpátky. 10 km v nohách, parkoviště se nám trošku zaplnilo, ale chata volá. Kafíčko, pivečko, večeřička. Krásný den.